den, jmenuji se Pavel Horáček a pracuji ve společnosti Zemos AS Velké Němčice. Hospodaříme na 5000 hektarech půdy, vlastníme 1200 dojných krav. Na naší farmě používáme krmné vozy Strautmann. S krmnými vozy Strautmann máme bezmála 4 roky zkušeností. Z nejnovějších Strautmannů krmných vozů je W2401, s kterým jsme velice spokojeni. Obsluha stroje potom ocení jednoduchou údržbu a snadné ovládání stroje. Dříve jsme používali krmný vůz s horizontálním mícháním. Dnes již používáme výhradně krmné vozy s vertikálním mícháním, kde kvalita a rychlost promíchání směsi je jednoznačně lepší. Jelikož do budoucna budeme navyšovat počet dobytka, jsme rádi, že tyto stroje mají možnost navýšení objemu. Příční dopravník umožňuje zakládání krmení na pravou a levou stranu. Zejména na starších farmách jsme ocenili magnetické lapače kovu. Každý týden na nich nalezneme kovové předměty. Díky homogennímu promíchání krmných složek již dojnice nemohou krmivo selektovat. Je vidět, že krmivo je kvalitně promíchané. Děkuji vám za pozornost.